Takže nůž Mikov Predator dodává se v takovémhle koženém pouzdře na opasek. Tohle je úplně základní model, který má střenky z plastu a má pouze čepel. Klasický vystřelovák, teda vyhazovák. Mám amputovaný kus prstu, sice to není moc vidět, ale ta špička tam trošku chybí. Jinak ten systém otvírání a zavírání je pro člověka s normálníma prstama bezvadnej.